Dobrý den, mé jméno je Petr Plecháč a já vás vítám u dnešního videa. Dnes se podíváme na pattern trojúhelník, nebo také pattern triangle. Triangle patří mezi základní techniky price action a podle mě se jedná o jeden z nejúčinnějších patternů vůbec. Poprvé jsem popisoval triangle v patternu trendový kanál, protože stejně jako triangle se skládá ze dvou trendových linií. V tomto případě prvním jsme detekovali na trhu vyšší cenová low a vytvořili jsme první naší trendline. Poté jsme si všimli tvorby nižších cenových high a vytvořili jsme si druhou trendovou linii. V rámci tohoto cenového rozpětí se trh pohybuje se stále se zužující se tendencí. Jednoduše ten trh nedokáže dosáhnout toho předešlého tržního low nebo toho předchozího tržního high. A v rámci toho trojúhelníku dochází právě k akumulaci těch objednávek, těch obchodů a později dochází právě k vyústění, tedy k proražení a k nastolení nějakého toho trendu, jelikož se zde vlastně dochází ke stále většímu napětí, které později právě vyústí častokrát v nějaké trendovější období. V rámci toho většího trojúhelníku může docházet k tvorbě menšího trojúhelníku, který se dá velice snadno a efektivně využít k nějakému menšímu obchodu. Například zde, kdy došlo k průrazu pullbacku a ten profit jsme měli krásně stanoven na právě tu naši růstovou trendovou linii, řekněme z toho většího nebo delšího časového rámce nebo časového horizontu. Tvorba takového trianglu nemusí vzniknout prvoplánově. Můžeme nejprve zjistit, že se na trhu nachází nebo na našem silovaném trhu nachází důležitá cenová úroveň, v tomto případě support, který se mění na rezistenci, dochází k breakoutu, máme zde opět support. Máme tedy stanovenou určitou cenovou úroveň, která je pro nás důležitá. A až později si všimneme, že dochází k tvorbě těch nižších cenových high, které když spojíme, získáváme trendline a celkově už můžeme tento pattern nazývat právě trojúhelník. A můžeme ho využít právě k tomu breakoutu, kdy zde dochází k akumulaci těch objednávek, ke zvyšující se jaksi napětí, zvyšujícímu se napětí a poté tady dochází k tomu breakoutu. MT4 využíváme pro detekci a pro zakreslování patternu triangle jednoduché trendové linie a horizontální čáry. V tomto příkladu jsem si vybral AUD USD a stanovil jsem tuto supportní oblast a tuto trendovou linii, které když spojíme, tak máme takový hezký triangle. Stejně jako u trendových linií a trendového kanálu, i zde se jedná o velice subjektivní záležitost. Tu trendovou linii se mohl vést například jenom po open a close svíčkách, částech těch svíček. Mohl jsem také tu linii vést pouze po high a low nějaké těch daných svíček, ale já jsem je vedl trošku jinak. Vedl jsem je po těch očividných, důležitých swingových high. To je podle mě ten správný přístup vést je tak, kde to ten trh respektuje. Trh se neřídí podle nějaké učebnice, nejedná učebnicově, je důležité pouze správně detekovat ta důležitá místa, vést tam tu trendovou linii a poté chtít vidět ten jasný průraz, který může právě předznamenat ten následný větší růst v tom aktuálně v tom downtrendu. Stejně jako u jiných patternů, i tento pattern funguje nejlépe při respektování nějakého dlouhodobějšího trendu. Proto se mi bude například velice líbit tato situace, kdy mám určitý support, mám zde takto triangle, pokud to spojím, a ten breakout je pro mě velice, velice podstatný. Při pullbacku to mohu využít právě pro spekulaci na pokles. Obdobná situace se nám děje v tomto případě, kdy máme určité cenové dno, tvorbu nižších tržních high, která když spojíme, tak máme trendovou linii, která byla proražena pullbackem zpátky, otestována, retestována a až poté se trh vydá tedy tím směrem vzhůru.